Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Milí býci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho siderického měsíčního čtení. Co tady míchám špalíčky. Pokud by někdo z vás měl zájem o špalíčky, tak jsem vytvořil roční online seminář, kde s nimi pracuji více systematicky a kde také pracuji s automatickou kresbou. Dá se do něj vstoupit v průběhu celého roku, takže když vám to třeba přijde a budete mít chuť, tak můžete kdykoliv do něj vstoupit. No a já si teď tady zamíchám karty jak nahoře, tak dole. Cítím, že tuhle tady odložím, nechám ji zatím obrácenou. Zajímavý, jak teď lezou karty ven. Všechny obráceně, dobře. Tak se na ně podíváme. Božský záměr. Životní cesty. Cíl cesty. Zajímavý. Nit osudu. Náruč matky. Bůh dí. Anděl strážný, obrana a porada. Tak se na to taky nalaďte. Mě tady táhne pozornost ta prostřední karta hodně. Poselství oddělenost osvobozuje, což je něco, co působí. Karta se jmenuje Náruč matky. Hodně tady táhne pozornost ta velryba, která je určitým vědomím, vesmírným vědomím. Velryba, která má přístup k nesmírnému množství duchovních informací. Je to přímo kanál pro staré vědění světa. Hodně toho ví. A přesto volí jako klíč trucování. Jedině trucováním teď může něco udělat. Ví, že ji osvobodí oddělenost. Nikoliv vytvářené koalice a přátelství na život a na smrt, ale oddělenost. Chodí mi tady oddělenost i od zvířat. Oddělenost lidské říše a zvířecí říše. Oddělenost dvou odlišných světů.
To tu hraje velikou roli. A nad tím máme životní cesty, které hovoří o jakémsi rozchodu. Mé cesty se rozchází s někým. A já se tomu pořád bráním. Stejně jako se bráním konstruktivní kritice. A cítím se jako oběť. Těžko se tu přijímá kritika. Kritika od rodičů, kritika od matky. Protože to ničí letní den. Chci žít letní den a nemůžu. Nebo to, když ho žeju, tak mě vlastně odděluje. Jako kdybych musel žít něco, co nechci. Jako kdybych musel s někým putovat něčím, čím nechci. Máme tady kartu cíl cesty, kde velbloud a princ putují za vodou. Kde se zase spojují tyto dva světy, ten zvířecí a ten lidský. Teď už putují spolu. A sputují spolu jakousi výhní, nějakou nepříjemnou situací, ale udržují si v sobě naději, že dojdou k cíli toho té své cesty a je tady ochrana, protože tu máme hodně boží energie, boží vůli. A zase tichá modlitba a síla modlitby. To je něco, co by mělo nahradit hořekování. Ale z nějakého důvodu nakonec na výstupní bod z toho měsíce vychází vlastně to hořekování. Takže ten měsíc březen bude pro bíky hodně o hořekování nad tím, co se stalo. Ale možná to dělají, protože musí. Protože i musí trucovat, což nechtějí. A s čím vstupujeme vlastně do března? Je jakýsi božský záměr, který máme. Máme inspiraci. Máme božskou inspiraci, která vás má přivést k uzdravení. Takže jde tady i o uzdravení. Má se zlepšit stav fyzického těla. Co tak jako odplouvá do té minulosti, je taky nit osudu, podporující energie. Konec konců plaváček je něco, co jsme pustili po řece a teď už jenom budeme mít tu tichou modlitbu a silnou modlitbu, aby to doplavalo tam, kam mělo. Ale já už to musím pustit, já už se o to nemůžu starat. Já už se nemůžu starat o syna, nemůžu se starat o děti, nemůžu se už starat o mé dospělé děti, nemůžu se starat o svoji kolegyni, nemůžu, musím to pustit. Musím pustit to, co jsem se doteďka staral, aby se to uzdravilo. Protože oddělenost to osvobodí. Doteďka jsem lpěl na tom, aby to fungovalo, aby to bylo, ale já musím ustoupit stranou. Dostávám konec konců i nějaké znamení z hůry, které je v podobě situací, které ve mně vyvolávají strach. Situace, které ve mně vyvolávají strach, jsou znamením z hůry. Abych ustoupil stranou. Abych se tou věcí nezabýval. Abych nepodporoval ten strach v sobě. Abych nemusel jít do nějaké vnitřní obrany. Vůči něčemu,
vůči někomu. A konec konců přijde i čas na tu konstruktivní kritiku ve smyslu kritizuji, abych se osvobodil. Samozřejmě v tom konstruktivním významu, ano. Tedy mým cílem není dělat ty koalice s druhými lidmi, ale vyjasňovat svoje postoje, názory a také zaujímat stanovisko k věcem, které se dějí, abych nemusel trucovat, abych nemusel hořekovat. Přece se nenechám vmanipulovávat neustále do role nějaké oběti. Takže je to takové vyzdvihnutí té velryby nad vodu. Jako kdyby ta velryba chtěla vyskočit. A ten měsíc březen je vlastně tím dopadnutím té velryby na vodní hladinu. Je to ten efekt. To znamená, březen odšplouchne všechno, co tam být nemá, co nerezonuje s vaší vnitřní pravdou. Oddělí vás to od všeho, co je nepodstatné. Oddělí vás to od duchu minulosti. A vy se pak budete moci v klidu poradit s někým o další své cestě. Ale potřebujete ze sebe schodit takový balast, cítil jsem to jako takové napojené nitě, jako napojené lidi, napojené situace. A teprve pak se poradíte, co dál, protože už nebudete chtít hořekovat. Tak se podíváme, co špalíčky na to. Těhotenství. No tak máme tady inspiraci, takže jednou stranou toto může být těhotenství nápadů. A pak samozřejmě těhotenství, kde dvě říše může být já a mé dítě, ku příkladu. Strach, muž čelící strachu, o tom jsme hovořili. A vnuknutí. Dávat si pozor na vnuknutí, která mám. A podle nich jednat. Konec konců máme ty znamení z hůry. Dostanu jich určitě v březnu fůru. Takže nemít strach, protože některá vnuknutí ve mně mohou také vyvolávat strach. A těhotenství? I přesto, že jsem těhotná, můžu si zvolit jinou životní cestu, tu těžší, kdy jdu sama s dítětem k cíli své cesty. Protože oddělenost osvobozuje. Tak takové bylo poselství pro bíky, no a já se budu těšit na viděnou příští měsíc v Siderickém kompasu. Mějte se nádherně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.